Lucie a zázraky, 1970, herec, režie My tři a pes z pěti pes, 1971, režie Družina černého pera, 1973, režie Jakub, 1976, režie Nechci nic slyšet, 1978, režie Kočičí princ, 1978, režie Julek, 1979, režie Kaníka do pohádky, 1981, režie Modré z nebe, 1983, režie Hry pro mírně pokročilé, 1986, režie V oni jsou tady, 1988, scénář, režie Panenka s porcelánovou hlavičkou, 1991, televizní film, režie